Zradče! Nikdy jsem si nemyslel, že s nima budeš paktovat. Má pánové, tohle hra mi postupně poškozuje mozek a já vím, měl bych se ostříhat, ale není to možný. Otevřete kadeřnictví, prosím. Dneska nás, dámy a pánové, čeká tak shooter. Jedeme prostě jednoduše jeden po druhým a tahle ta kouzelná věcička je prostě... Posledně jsem vám ukazoval ten úžasný obrázek. Jo, tahle ten, oni jsou prostě tam takhle schovaný vevnitř a střílej do všech stran. A opět jsem nafarmil 103 000 zkušeností, takže můžeme odemknout Inferno Ring. Tohle je první ultimátní upgrade, Super Maelstrom, to je hodně ninja koleček, a The Fag Zone. Ty kráso, těch je tam fakt hodně těch vrstev. Tak shooter je jako cibule. Má vrstvy, kdybyste to nepochopili. Pojďme zjistit, jak daleko se tahle ta potvora dostane. No, cash dropy máme, takže koupíme pár farmářů ještě. A mám pocit, že tady v Let's Play jsme ještě nehráli tuhle tu mapu se zamrzlým jezerem, takže jo, to bude náš dnešní úkol. Zkusit ji nějak obsadit. Mimochodem, tady je takhle zamrzlá opička, jo. Dneska to nebudeme používat, ale když vezmete Mortara a namíříte to na tuhle tu opičku, tak ji to vypustí z ledu a budete tady mít jednoho opičáka navíc, který bude útočit. No, tak shooter byla jedna z těch věží, který jsem si za začátku myslel, že budu používat úplně strašně moc a že je strašně úžasná, a s postupem času jsem zjistil, že zase tak úžasný nejsou, okay? že nejsou zase tak dobrý, ale uvidíme, kam se dostane prostě svojí vlastní silou. Opět nedokáže vidět kejmo balónky, jo, má upgrade, tenhle ten dokáže ničit olověný balónky, tady ten jich ničí hodně naraz a tenhle útočí super rychle, ale není tady bohužel nic na neviditelný, takže budeme muset opět použít manky vesničku. Tak, druhá farma, máme tady krásný prostor pro našeho banánového farmáře. Tak rovnou ho tam takhle popnem. Hezky se mi o ně starej, kámo, a nechce na ní žádný chemikálie, jasný? Vidím tam jedny pesticidy a končíš. Tak jo, rychlejší útočení, ještě rychlejší útočení a Mortex. Tohle to bude úplně do začátku, si myslím, bohatě stačit. Tak tyhle nám to teď tady nějakou chvilku ubráněj a my můžeme šetřit na Béňu. Vím, že máme po každý ten samý začátek, ale je to nejefektivnější a já se pokusím málo kecat a ukázat jenom progres, OK? Nice, Béně. Je tady, teďko bude levlit. Teď je čas upgradeovat banánky. No, je kolo 14, myslím, že je na čase se začít připravovat na jméno toho, jež nesmíme vyslovit, což je, počkej, co nedává smysl, na to jméno, které nesmíme vyslovit. Hele, super, zjistil jsem, že můžeme vesničku dát úplně takhle strašně na tohle divné místo, což je úplně ideální. Já ji teda musím ještě teďko obsázet těma tech-shooterama ze všech jako míst, které tady budou využít. A se strašně bojím, že se nebudou vejít dva, jak moc na kraj. Vypadá to, že se mám k tomu tady vejde jenom jeden, ale jo, lepší než nic. Jako. Tak jo, a teď musíme radar scanner. Wow, já mám 6500, super. Je to jednoduchý, teďko už dokážou všichni detekovat kejmou, takže myslím, že jsme docela pošefený. A vzhledem tomu, že se nebojím, že by mi tady někdo procházel, tak to prostě narveme rovnou zpátky do banánu, všechny ty prachy, OK. To jsou stonks, baby. Stonks jak svině. Pardon, já ten slovník, já s ním musím něco dělat. No, po kterém ultimátním upgradeu půjdeme nejdřív? Mně se fakt líbí The Tech Zone. To je strašně stylový. Že to bude útočit jako ultra ultimátně rychle. Tyhle jsou dva perky na rychlejší útočení a tady odsud začíná ještě prostě jako mnohem rychlejší útočení, takže si říkám, vlastně 2.05 bude úplně brutální upgrade. Tak si říkám, asi tady to by mohlo být docela dobrý místo, když možná bychom našli i nějaký lepší, tyjo, možná tady, ale já zároveň chci, aby se dostal k hodně killům, tyjo, to je těžký vybrat, dámy a pánové. No, někde takhle. Jako tudy proletí doopravdy nejvíckrát, takže, ale už máme overdrive, jo, ale bohužel olověný to nezvládá, no. Koukejte, jak střílí úplně hyperrychle. To je strašně absurdní, to je úplně jako ultra absurdní, dobrý. Ale pojďme to tady trošku obsázet, jo, tak shooterama, těch je tady co nejvíc. A jo, na začátek bych dal co nejvíc těch z toho prvního stromu. Já koukám, že tady už to nedosáhne. Na začátek bych jich dal doopravdy co nejvíc z toho prvního stromu, protože jenom ty dokážou vlastně rušit kejmo balónky. Takže hele, 1, 2, 3, 4, Ring of Fire, nice, a k tomu je nejlepší upgrade Even Mortex, protože to zvětšuje nejenom počet těch vystřelených hřebíčků, ale i to zvětšuje damage Ring of Fire, takže tohle je vlastně 4.02, prakticky nejlepší věc, co můžete mít, když tam nechcete tu abilitu. Ty ability budu dávat spíš někam na konec mapy, protože jo, za chvilku se dozvíte proč. Vlastně vám to můžu ukázat rovnou, hele, koukejte, jo. Tahle abilita je taková, že vy to zmáčknete
A on to tady takhle celý zaspiruje. Já se strašně chci... Já se strašně těším na ten konec té hry. Až na to tady bude lítat úplně jako všude všude. To bude strašná sranda. 42,5 tisíce stojí Inferno Ring. Wow, ten je drahej. Doopravdy přemýšlím nad tím, kam ho dát, sakra, ten Inferno Ring. Tady by to možná bylo fakt dobrý místo, tyjo. Dává to smysl? Jako nemyslím si, že se nějak extra dostane ke slovu. Ale docela by se mi tady líbil. Hele, máme tady první... Oh, wow. Tak ten se moc neškrtnul. Přemýšlím, co bude nejlepší k Inferno Ringu. Ale asi to bude ten poslední, jo. Jsem myslel, že když to bude nějaký ten ultimátní upgrade, tak to bude jiný. 42 tisíc je hodně. Teď bych se možná zaměřil na ten The Pack Zone. 20 tisíc, to zvládnem, to zvládnem, to máme hned. Já se strašně těším na ty ultimátní upgrade, to je prostě taková strašně, to je úžasná věc. Pojďme 20 tisíc, 20 tisíc, 20 tisíc. Hej, máme na to. Tak jo, ukaž se, chlapče. Chci vidět, co dokážeš, jenže ono se ještě nic nedostane přes tyhle ty začáteční, tak se ještě chvilku počkáme, no, než bude v akci. Ježiši, koukejte, co to... To není možný. On mu se strašně kill stealuje ještě tenhle ten šmejt, ale nebojte se, on za chvilku se dostane ke slovu, OK. Ale to no, já jsem měl na chvilku radost, že tady byl ten obrovský parchant, ale on prostě zmizel až moc rychle. Já chci, aby se ukázal tenhle ten tech shooter. No, pořád stejný problém, nic se k němu prostě nedostává, jo, takže... Jo, no, teď se tam na chvilku dostalo, prostě střílí extrémně rychle, já myslím, že jsme to všichni tak nějak jako pochopili, jo, co dělá. A trochu mě mrzí, že jsem tenhle ten prostřední ostrovek zabral tou Monkey Village, docela přemýšlím nad tím, jestli ji neprodat a celý to tady trochu nepřestavit, protože tyhle ty prostřední políčka jsou doopravdy nejlepší na ty střílny, a ne nikoliv, já si myslím, že to bude asi lepší, dáme a pánové, trochu předělat a dát je tady jako prostě trochu vzdáleně, OK, jestli mě chápete. Jo, hele, takže tohle poselíme a myslím, že tyhle ty nejdůležitější jsou v range. My si můžeme dovolit už oba upgradey. O můj bože, já si myslím, že bychom je všechny měli dát tady do prostředka. Tyjo, jak se rozjale, tohle je mimochodem nezrychlený, dámy a pánové, ty útoky, jo, jenom bych vás rád jako informoval. Jo, pojďme to vyčistit, guys, protože teďka tady mám menší problémy, a on to všechno zvládne, to je v pohodě. Já mám 100 000 mimochodem, takže koupíme jedno banána central. A super, teď už jsme vlastně pošéfený, kde máš level, kámo, level 9, hele, koupíme mu level, ať k narozkám, víte co, ať má radost. O můj bože, mě se jich tam podařilo narvat, strašně mám 4, se mi tam podařilo narvat do prostřed, takže tady bych udělal veškerý ty ultimátní upgradey, že máme tady 2.05, jsem jich dal ohniváka, to znamená 5.02, takže teď našetříme 42 tisíc na jeho finální upgrade, OK? Máme to? Můj bože, to strašně zvedlo range, ježiš, to je úplně skvělý. Takže tady to permanentně udržuje prostě fakt šílenou ohnivou auru, i když na to vyloženě nic neútočí, nebo i když se tam vyloženě žádný balonek nedostane, tak to tady má prostě wow, to je crazy. Tak jo, teď ještě čas na super Maelstrom a přemýšlím, jaký k tomu bude nejlepší upgrade, ale přijde mi, že ten Mortex bude asi jako lepší. Tak jo, super Maelstrom a jo, vypadá takhle, pojďme zkusit jeho abilitku. To je nádherný. To je strašně nádherný, dámy a pánové. Ježíš, to je prostě krásný, nevím, co na to říct. No, a myslím si, že většinu upgradeů, který budem chtít, tak budou přesně tyhle ty ohnivý potvory a mám plánu je dávat úplně všude, OK. 5.02, protože to je striktně, mi to přijde jako nejlepší upgrade, že mi, že tady to není ani jako takový, že prostě by bylo nějak extra nad čím přemýšlet. Koukejte na to jenom chodem. To je prostě, it's beautiful. It's beautiful. Jo, protože mi to jako doopravdy ten nejlepší upgrade, dává to největší damage, má to docela rychlý útočení a ten range tam nepotřebujeme. Ten range bych právě použil na všechny ty, který budou tady vzadu, protože tam na tom můžeme používat ty ability, že to prostě v podstatě jako nebude důležitý, jo, tohle totiž jako na celou mapu, že jo. A tyhle ty skoro vlastně nebudou útočit, ale budou tady od toho, aby přesně takhle spouštěli tenhle útok, ze kterého lítají ty blady. Vidíte, teďko zrovna už má 7 killů, OK? A to je úplně v čudu. No tak jo, já jdu nezahálet a jdu tady obsadit celou mapu. Wow, co to? Tady teďko letěla, ono to střílí v obrovský ohnivý koule. OK. Ach jo, mě je fakt toho mýho počítače líto. Já přísám, že já mu to nedělám schválně, jo. To je, já potřebuju content, kámo, promiň. Je mi líto, že hoříš víc jak tyhle ty věže, ale musí se to stát, no. Musí se to stát.
No, panové, dělám tady takový pokus, OK? Zajímá mě, jestli když mám tenhle ten Blade Maelstrom, tak jestli když mám upgrade, že to střílí z hřebíčku, tak jestli to doopravdy, jestli to střílí i víc těch bladeů. Takže pojďme nejdřív zkusit to, kterých má střílet normální počet. Aha, a jak to zjistím? Dobře, pojďme se podívat, jestli to vypadá jinak. Jako přijde mi to takový koncentrovanější, ne? Nebo pletu se? Jak to potřeba shodnotit ještě jednou? Počkej, pojďme spustit rovnou po sobě, sakra. Ne, jsou úplně stejný. Jsou úplně stejný, takže jo, asi bych bral ten upgrade na rychlejší útočení, i když je to úplně jedno. Vlastně nemusíte brát žádnej, pokud nejsou vůbec jako v dosahu, že jo? Mně dochází, že trochu možná křivdím tomu poslednímu overdriveu, protože 2.05 je taky mega dobrý, takže pojďme tady ten ostrubek dedikovat 2.05, ať prostě nejsou zapomenuty, jo, oni jsou taky dost dobrý. Wow, ok, tak jo, co se nám dělá, máme tady fakt těžký kolo, kecám. Tohle je skvělý, dámy a pánové, to je prostě nádherný, to je si myslím pro ten počítač fakt orgáč. To nemáme ani zaplněnou celou mapu a už jako to. Jinak tady nahoře tady jdu dělat jako armádu těch parkantů, co budou útočit na dálku, protože ty se k útoku nikdy nedostanou, ale tam dáme prostě ten, hlavně tu abilitku a to bude náš prostě soukromý firepower, když prostě půjde do tuhýho, ok. Tak a těm budeme dávat jenom 0-4-0, protože tam ty ostatní upgrady vůbec nemají žádný smysl. Jesus, OK, já potřebuji vidět, jak to vypadá, když se to všechno spustí, OK. Předem se omlouvám svýmu počítači. Ale skvělý, to je skvělý, jo. To mi dělá hroznou radost prostě uvnitř. Tak jo, Benjamine, všechno nejlepší, kámo, všechno nejlepší. Jo, já chci vylevlit jenom prostě pro tu srandu, já se nemyslím, že je popravdě k čemukoliv dobrý, když bude mít ty levly. No ok, budu tady ještě dlouho, já se to jdu zrychlit. Mám skoro dostavenou mapu, ale hádám, že neskončíme na příštím kole, takže ještě nějakou chvilku to budu milkovat. No ok, už to začíná být ne tak čistý, ale zřejmě zapneme tu abilitku. A ještě tu ultimátní. Já nevím, děje se něco? Kolik to dává? 380. 470, jako nějaký killy mají, no. Chci mi zapínat častějc, ale... Já mám pocit, že bych měl možná zpomalit, protože mám pocit, že se dostávají docela daleko. Už mi neumírají na začátku, a to je teprve kolo 100, takže... Myslím si, že za stolik srandy si tady neužijeme, dámy a pánové, což mě popravdě fakt mrzí, já miluju srandu. OK, Jesus, tohle začíná být děsivý. Zapínáme... Uberašunk! No, sorry, že u toho chrochtám, to bych asi neměl, ale je to fakt vtipný. No má pár kolo číslo 103 a fakt mi jako procházej nekomfortně daleko, možná tyhle ty blady doopravdy něco dělají, jako mám pocit, když je zapnu, tak to fakt jako mizí všechno velice rychle, ok, ale stejně tak mizí jako moje sanity s tím tak trochu. Ježíši Kriste, to je taková nechuťárna. Ok, fajn, pokračujeme. Ten lenochod tam mrtvej. Sorry brácho, jsi zrádce. Tak jo, opět trochu pomůžeme. Jedeme, nice. Já myslím, že by to čištění toho kola jako ještě zpomalí prostě, jako surně. Jinak, jak se daří našim ultimátám? Super Maelstrom má 18 000 killů, protože evidentně prostě, wow, tak ten je fakt ultra slabý. Tomu doopravdy dostává, ale jako... Jako on trvá, ne, ok, trvá fakt dlouho, ta abilitka, jako trvá fakt ultra dlouho, jo, když ji zapnete, není to jako na pár vteřin. Jako taky to stojí 12 000, jo, zase potřeba brát potaz, že je to úplně ta nejlevnější abilitka, která tam je. Tady ten Tech Zone, tak má 170 000 killů a pták ohnivák má 1 200 000, takže ten je jednoznačně nejlepší, tenhle ten ohnivý upgrade. Myslím si, že to je ale jako super jednoznačně nejlepší, to fakt si nemyslím, že čímkoliv máte šanci topnout, no, u této věžičky. Tak jo, jsme hotoví. Whee! Super, teď už to můžeme zrychlit a jenom čekáme. Nemyslím si, že se mi sem kamkoliv vyjde další věžička, jako teoreticky bych mohl prodat bananové farmy, ale já se jich až moc vážím. Jinak počkej, tady někde je schovaný Benjamin, tak mu koupíme level 20 jako dáreček. Teď je to super hacker, OK. No a jo, mám pocit, že nám doopravdy nezbývá nic jiného než teďko jenom prostě konstantně spamovat abilitky a doufat, že se dostaneme do stejně vyššího levelu. Jako level 107 a trošku už působí, že s tím mají problémy. Což jako mi nedává úplně 100% důvěru v tuhle tu věžičku, působí, že bude slabší, ale
Hej, myslím si, že je to dobrá věžička do early gameu, jo. Myslím si, že ze začátku máte šanci za fakt málo peněz získat obrovský popping power, ale do late gameu jedině ptáka ohniváka, kdybyste hráli třeba Gwendolina, OK, který prostě má boost na ohnivý útoky, tak si myslím, že by to mohlo být i docela dobrý. Jak to je skvělý, já to můžu mít puštěný jako úplně pořád. To je super, všichni vyhráváme. Teda až na můj počítač, jak už jsem říkal. Já se na to budu koukat ještě chvilku, tak mám pocit, že mi vypadnou oči z důlku. Kolo 109, pokračujem. Hej, level up, 48, nice, jo. Jinak budu se snažit, nebo chtěl bych udělat jakoby celkový srovnání všech ježíček, rozřadit do jednotlivých týrů. Je problém, že to nebude 100% objektivní, protože na nějaký z pozdějších ježíček budu mít víc bodů do talentového stromu, který si můžu dát přímo na ně. Což asi bych to měl dělat bez toho talentovaného stromu, což můžu na druhou stranu. Takhle je to větší zábava, že chci se dostat do co největšího kola, využít co největší aktuální možný potenciál těch jednotlivých věžiček. Jo, a další věc je, že samozřejmě k nějakým věžičkám potřebuju Monkey Village, což kdybych vlastně nepoužíval ty upgrade z té Monkey Village, tak by ty věžičky prakticky jenom oslabilo, protože by zabírala ta Monkey Village místo pro spoustu dalších věžiček, které by na tom místě mohly být, jenom aby jakoby viděli neviditelný, a proto zase používám ty upgrade. Takže nebude to vždycky úplně 100% objektivní, ale myslím si, že jsem schopný dlouhodobě udělat celkový srovnání a fakt se na to mega těším. Okej, fialka se nám dostává fakt daleko mimochodem. Mají i nějaký targetování, na koho útočí, ne? Ty prostě útočí všude. Jo, to se mi vůbec nelíbí, už se dostávají fakt jako dost daleko. Ajajaj. Já fakt miluju videohry. Tohle je pro gaming v jeho nejlepší formě. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me. Oh my. Se nejspíš zpívají ty balonky teďka. Wow. Tady toho proběhlo nějak hodně. A tady doopravdy musíte aktivně klikat, jo. Tady když aktivně nepoužíváte ty abilitky, tak docela musím říct jako celá ty balóny jako prolítávají, takže jo, budu to používat. Je to docela důležitý, no, jak je to jako globální. Je fakt ultra super, že jsem schopný jakoby i tady těm tech shooterům vzadu dostat prostě 4000 kilů, jo, který by normálně na nic nezautočili, tak každý z nich prostě fakt se jako hodně účastní, což je od nich fakt milý. OK, kde seš? Bylo fakt daleko, už se dostali třeba za polovinu mapy, takže můj odhad je tak kolo 125, ale uvidíme. Je to satisfying, ale ten zvuk, teda já se to musím sundat, protože mi z toho už trošku šibe. Teď už se dostali hodně daleko, ještě by tady teda čekalo jedno kolo, ale už se vydávají jako na finální otočku. Oh no. Oh, dobrý, ještě nejsou u konce, ale... Je to takový tip-top. Oh no. Mama mia, oni jsou fakt na konci. A zatím dobrý, zatím žijem, kolo 126. Oh god. Oni jsou totiž rychlejší a rychlejší, no, takže už vlastně ty moje projektily ani nestihnou trefit. Oh no, chlapci, halo. Oni to stihli vyčistit, to bylo úplně centimetry vteřiny před katastrofou. Oni to zvládli. Damn. A, wow, ani na něco se stalo, ale jo, tohle se stalo. Takže kolo číslo 128, tady jsme failnuli 14 milionů 663 tisíc popnutých balónků a star je samozřejmě pták ohnivák, který z těch 14 milionů zvládnul 4 miliony čistě sám svojí rukou. Takže jo, můj závěr je, do endgameu fakt si myslím, že to není dobrá tureta, minimálně ty neultimátní upgradey, ten ultimátní upgrade za 12 tisíc mi přijde celkem fajn, máte prostě globální abilitu na celou mapu a je to fakt levný. Tak ohnivák, pokud máte fakt dobrý místo a třeba nějakýho ohnivýho čempa, to mi přijde asi jako jediný využití. Fajn, dámy a pánové, to bude úplně všechno pro tohleto video. Já vám chci poděkovat za sledování a za celkovou podporu tohoto kanálu. Jste naprosto úžasný. Budu rád, když čeknete merch na nolifeshop.cz a mějte krásně. Zatím čau! Hej, stop. Video skončilo. Ale ještě je na čase poděkovat těmhle lidem, který pravidelně podporují tenhle kanál. Koukejte na ně. To jsou takový bozy. O můj bože. To jsou borci. Respekt.